Dnes jsem se rozhodl, že se vydám hledat lebku starověkého démona, jež má být zakopána v hloubi lesa. O této lebce koluje mnoho historek. Prý se jedná o posedlý předmět, s kterým se v minulosti prováděly rituály. Má to být portál pro zlé entity. Lebka vypadá jako zvířecí, jsou na ní vidět symetrie, které připomínají rohy. Někdo tvrdí, že se jedná o lebku černého kozla, který má být pravou rukou samotného ďábla. Pokud najdu tuto lebku, vydám se dál do hlouby lesa, kde má být místo, kde prý straší. Někteří jedinci tvrdí, že míst, na kterých v tomto lese straší, má být víc. Jedná se o místa, kde mají být skalní útvary. O jeden útvar se prý nejedná. Z historek se mluví o tajemném kultu, sektě, která má mít ve znaku určité symboly. Jaké, to nikdo ale neví. Ten kult, neboli sekta, měla v minulosti v tomto lese provádět rituály. Chci v tomto lese udělat seanci EGF, pokusit se komunikovat s tou lebkou a rozmístit poblíž kamery. Jsem zvědav, zda najdu tu lebku a jestli se něco podaří zachytit. Jakákoliv manipulace s touto lebkou je prý nebezpečná. Samotný les je nebezpečný. Šíří z něj opravdové zlo. Takže ahoj lidi, jmenuji se Roman Demeter a vítám vás u dnešního nového videa. Dneska jsem se rozhodl, že se vydám na místo, o kterém se říká, že je prokleté a že má být na tom místě zakopaná lebka starověkého démona. Jsem zvědavej, jestli tomu tak je, jestli je to pravda. Takže mám v plánu se na to místo vydat. Jinak teď můžete vidět, že už jsem u lesa, ale nejsem absolutně v lese. Jsem před vstupem do toho lesa, takže ještě nejsem přímo hluboko v lese. Jo. Pokud ji najdu, chci udělat seanci EGF u té lebky a pokusit se komunikovat, zda ta entita se někde poblíž drží. Po případě zda ta lebka je takzvaně v pořádku, protože se říká, že je to posedlý objekt, předmět, takže zkusím u toho seanci a potom bych rozmístil kamery někde poblíž, tady v lese nebo u té lebky. Takže tohle mám v plánu a uvidíme, co bude dál. No. O té lebce neboli předmětu se říká, že to je předmět, který přitahuje zlé entity. Může to být takzvaně portál pro toho démona. Tohle místo mi doporučil jeden kamarád, takže jsem za to rád, že mi to doporučil. Jsem zvědavej, zda fakt někde bude ta lebka a hlavně zda to, co se říká o tomto lese, je pravda. Teď zbalím věci a půjdu dál. Pokusím se hledat tu lebku, měla by být někde několik set metrů přede mnou, takže jsem zvědavý, zda to najdu. Jinak chtěl bych dodat, že mám v plánu vydávat jedno video týdně od nejbližší doby, protože počasí se zlepšilo, je lepší počasí a hlavně vy chcete, abych vydával videa častěji. Takže chci jenom říct, že pokusím se, aby videa byly kvalitní, ale bude tam i ta kvantita, takže se pokusím to dělat tak nějak napůl. Bude tam takzvaně můj otisk, jo. Budete mít ty svoje kvality, na které jste zvyklí, ale budou videa vycházet častěji. Myslím si, že to je tak lepší. Dřív jsem to takto dělal, že jsem takhle vydával častěji videa, takže si myslím, že to bude prostě dobrý a budete podle mě rádi.
nečekal jsem, že najdu tu lebku. Šílený, tyjo. Nevím, co dodat, protože jsem to fakt nečekal. Teď jsem se trošku přemístil dál. Nevím, co to může být. Vypadá to jak lebka kozla, nebo lebka prostě nějakého zvířete, který mělo rohy v tehdejší době. Takže těžko říct, ale myslím si, že to bude ta lebka, o který se všude mluví. Podle mě je to ona prostě. Takže zkusím seanci EGF a pak tady rozmístím kamery. Během seance bych chtěl rozmístit kamery, takže budu dělat seanci a budou tady rozmístěny kamery. A potom bych odešel a nechal tady kamery, protože se říká, že tady na té skalce straší, že je prokletá, že se zde dějí paranormální jevy. Proto mě napadlo udělat seanci s tou lebkou tady a zanechat zde kamery. Takže tak. Já to půjdu tady rozmístit, připravit a zahájím seanci EGF. Přemýšlím, kdy dát EGF seanci. Nevím, jestli tady. Možná tady, já nevím. Tady bych dal EGF a sem dám stativ rovnou a tu lebku dám někam vedle EGF. Musím říct, že to brutálně smrdí. Já jsem si na to vzal ještě igelit. Vemu si rukavice a nějak to tady naaranžuju. Takže lidi, mám to připravený, jdu na komunikaci. Je tady někdo z duchovního světa? Kdo jsi? Proč mi nechce sdělit své jméno? Co to znamená? Proč? Kde je zlo? Tady. V tomto lese? Ano. Jak to myslíš? Jsem. Zlý. Je pravda, že tato lebka je posedlá? Ano. Já. Chceš mi ublížit? Nevím. Jsi démon? Ano. Můžeš se projevit? Ne. Proč? Slabý. Ptám se ještě jednou. Můžeš mi ublížit? Ano. Nechci. Chceš pomoct? Jak ti můžu pomoct? Les. Jaký les? Hustý. Značky. Červená. Pravo. Mám se vydat hlouběji do lesa, který je poblíž. Myslím ten napravo. Ano. Co dál? Ptám se, co dál. To je divný. To je divný.
Jseš tady? Nic? To je divný. Já to vypnu. No, dozvěděli jsme se zajímavé informace. Ty jo. Nevím, co říct teďka, protože tohle jsem nečekal a nevím, jestli mám té entitě věřit, protože démoni jsou záludní a může to být něco horšího. Tady napravo ode mě je les, který je hluboký a o kterém se říká, že tam straší ještě víc než tady. Nevím, jestli je to pravda, ale EGF mluví jasně, takže se tam budu muset vydat. No, bude to zajímavý, no. Nevím, no. Jsem zvědavej, ale ty značky nechápu. Protože jaký značky? To jsem nepochopil. Pokusím se pomoct té entitě, uvidím, jak to dopadne. A pozbírám tady kamery, co jsem rozmístil. Podívám se, zda se něco zaznamenalo. A vydám se do toho lesa. Šílený. Takže lidi, už jsem v tom lese, tak jdu se tady podívat, porozhlídnout. Teď se tady něco zahodí. Tu sklenici, teď nevím, kde to bylo. Vlci? Nevím. Pokud to jsou vlci, mám tady zbraň, takže by to mělo být v pořádku na odpuzení zvěře. Viděl jsem tady sklenici. Teďka jsem na mátku tady viděl sklenici. Tyjo, tady. No, rukavice mám po toho. Co tady dělá sklenice, to je zajímavé. To mě. Ale je divný. Tamhle je modrý igelit. Je zajímavý.
Pokud to chápu správně, když byly ty značky, nebo šátky, nebo jak to nazvat, rozmístěny takhle, tím směrem, tak ta skalka, o který Enty tam mluvila, musí být tam tím směrem někde. Zajímavý. Tamhle vidím nějakou skalku. Nikdo nikde. Divný tohle všechno jako. Nejdivnější věc je taková, momentální teď věc, že jsem měl 2 hodiny baterie na kameře a teď mám 31 minut. Škoda, že vám to nemůžu ukázat, ale mám naštěstí ještě jednu náhradní baterii, doufám, že to vydrží. Chci tady udělat seanci večer, počkat, než se setmí. Je to divný, celkově. Už jsem hodněkrát řekl slovo divný. Taky pařezy všude. Zase kůda ze stolu. Další ohniště. No, vypadá to na ohniště. Tohle vypadá na hodně mýtické místo. Kapesník. Asi na zapálení. Teď si někdo asi dělal jídlo, to je divný. Vidím tady aloba, tak tady někdo asi byl nedávno. Ale proč tady ty jo? Je tady někdo? Přemýšlím, že bych teďka zahájil seanci EGF. Nevím, jestli mám počkat do večera. Každopádně je to tady hodně divný. Každopádně je to tady hodně zajímavý. Nechápu to. Za chvíli bude zapadat slunce. Možná bych tu seanci udělal za tmy až, nebo až se bude stmívat. Hele, co to zase jo?
Pojďte. Se mi nelíbí. Reálně, kdo by tady dal znak? Je to hodně divný. Tady půjdu ještě prozkoumat. Zase uvidím, co bude dál. Jsem na zmiňovaném místě. Jsi tu? Ano. Proč jsem měl přijít na toto místo? Zlo. Rituály. Dělali se na tomto místě rituály? Ano. Hodně. Cože? Jak ti můžu pomoct? Ticho. Proč mám být ticho? Najdi nůž. Jaký nůž? Byl jsi zabit nějakým nožem? Ano. Wow, tak to je šílený. Kde je ten nůž? Značka. Dole. Do míst. Takže ta značka neboli látka, co je na zemi, tak je očividně z nějakého důvodu na zemi. Tyjo. Proč mám donést ten nůž? Proč mám donést ten nůž? Jediný. Jsi tu? Nic. Teď se jdu podívat, jestli tam je ten nůž. Rozmístil jsem kamery, takže kdyby bylo něco paranormálního poblíž, tak se to zaznamená. Jsou u toho místa, kde byl rituál a ještě vzadu, takže tak.
se ztratil. Vůbec nevím, kam mám jít. Dost tady zakopávám, protože ta cesta je hrozná. Jako. Třeba zpátek radši. Jsem musel skočit. Ty vole, kde jsem to vyšel? Sakra, jsem se ztratil. Vole, kde jsem to vyšel? Ty vole, já myslel, že jsem se ztratil normálně. Tamhle. Já jsem myslel normálně, že jsem se ztratil lidi. Omlouvám se, jestli jsem to točil moc znízka na nohy. Jste nic neviděli, ale to nešlo prostě.
Teď jsem si šel nějakou ránu. Tady někdo musí být prostě poblíž. To je divný. Já jdu zase podle značek, podle těch látek, protože bych se neztratil. Ty vole. Co to bylo? Se podívat na kamery.